Myslím si, že to nebyl úplně náš den. Úplně se nám nevedly věci, které jsme si řekli předtím na poradě. Na druhou stranu si myslím, že třeba je ocenit Japonky, které hrály velice precizní a až strojový volejbal, bych řekla. A hodně rychlý, který hráli spoustu kombinací a hlavně nás je zatlačili servisem, kde nám úplně servis nechodil. Ale myslím si, že to je přesně o tom, myslím, že už to někdo zmiňoval v rozhovorech, že prostě je to jeden den za náma, musí to skončit a dneska už jsme se na tréninku plně soustředili na Argentinu. Být v reprezentaci je pro mě vlastně asi ocenění nějaké dlouhodobější práce i toho, jak hraju. A je to určitě pro mě jeden ze splněných snů, protože když jsme byli malé holčičky, tak jsme vždycky všichni koukali na naší reprezentaci a chtěli jsme se jednou do reprezentace dostat. Zápasový den většinou máme dopoledne trénink, když ho stíháme. Přece teďka jsme například hráli už ve 2 hodiny, takže tam se to všechno posunulo. Ale když vezmu den z Brazílie, který byl rádoby normální, tak ráno máme snídani, pak vyrazíme na předzápasový hodinový trénink, kde máme převážně přihrávku a servis. Potom oběd, poobědový spáneček většina nebo klid, příprava na zápas a pak vlastně odjíždíme tady o trošku dřív než standardně na zápasy. Aby to nebylo moc jednoduchý, mám pocit, to Holanděné vymysleli. Je to tak, na tu tréninkovou halu to máme asi 40 minut, takže rádoby blíž a vlastně do Arnhemu tak 50 hodin. Takže když vlastně máme jenom hodinový trénink, tak nám to zabere skoro 3 hodiny. Když jsem to viděla poprvé, tak jsem si říkala, wow, je to obrovský, je to velká hala, ve které jsou 3 hřiště, které jsou ještě jakoby slyšet navzájem si. Třeba včera, když jsme hráli, tak už byly slyšet hymny z jiného kurtu, takže to je takový zvláštní. Třeba se naopak, když jsme hráli ten poslední zápas v Brazílii, tak už nás moc někdo jakoby nerušil. Ale určitě je to rozdíl, jako je fajn mít tréninkovou halu, která je ještě relativně normální, malá, všechny strany stejný jako pro orientaci. A pak přejdeme do hangáru, kde každá tribuna je trošku jinak, ale mají to všechny týmy stejný. Takže to je něco, s čím se musíme poprat a na co si musí člověk zvyknout hodně rychle. Nezápasový den, tak většinou máme tady jenom jeden trénink, hodinu a půl, který zatím jsme měli vždycky dopoledne, takže ráno klasicky snídaně, hodinový odjezd na trénink, hodinu a půl tréninku, pak se vrátíme většinou rovnou na oběd. A teďka máme volno víceméně do 5, kdy se je prostor na nějaký fyzia, odpočinek, regeneraci, masáže, tak nějak to. Pak kolem 5 máme, myslím, svačinu. Pak hrajeme kvízy většinou teďka tady. A pak máme video. Hrajeme hospodský kvízy. Ono, jsme to kupovali, Peťa Kojda měla 23. narozeniny a víme, že chodí v Liberci, tak holky vymyslí a koupili to. Tak jsme to všichni vlastně jsme si šli zahrát, je to normálně na internetu, že člověk tam si překlikává otázky a to, pak si to hodnotíme a tak nějak vlastně se nám to zajíbilo, že jsme pak hráli celý odpoledne a vlastně i před Japonkama ten volný den jsme hráli a dneska myslím, že taky budeme hrát. Každý zápas, který hrám za reprezentaci, je určitou motivací a kdyby náhodou nás ta motivace opouštěla, tak máme trenéra, který nás zase k ní přivede, ale myslím si, že určitě to není tak, že bychom byli přehraní nebo přezápasovaní, že si myslím, že už jenom to samotné mistrovství světa je pro nás velká motivace, aby jsme tady ukázali to nejlepší. Teď porazit Argentinu a Kolumbii, dostat se ze skupiny a pak uvidíme, co nám přinese další skupina.